dneska za den? 6.9. Úterý. Cesta na maják. Převláčíme 350 hodin. Želvy tu žijou v žumpě. Čemu jsou takovýhle pozemky, tyjo, když na tom ani nic neroste. Jo, to musíme výhodný držet, až se bibione rozroste. Hele. Tady to končí ten potok. To nedokopali. Italové tady mají docela nešvar. Žádný psi. Všichni psi. A co tady z druhé strany? Žádný psi. Tak jo, no jo. Tak se tam. Jsme na pláži. Taky tady mají ty volby. Ale to jsou tady kabele, ty kutra smůžela. Dolce Gabbana. Mají všechny, jo. Tak tohle je psí pláž, jo. Macha na hovna. No vidíš, ale jak je to kousek. No, paráda, havaj. Tamhle, tam jdem na maják. Samej hafan to tady je, no. Každý tady má hafana. Začíná se nějak zatahovat, tak snad nebude nějak chcát, no. To bych byl nerad. Zvláštní, že občas ty lidi na ty psi ten kus mají a občas teda jako fakt ne. Den 45. už tam skoro jsme. Ještě chvilku. Tam zmizel maják za obzor. Maják se posunuje čím dál tím dál a dál. Vůbec to nechápem. Mě zajímalo, jak je tohle z toho hluboko. Tu vykopu je uvidíš. Už máme praxi, viď? Celkem slušný šutry tady jsou. Tady už je to nějaký řasovitý, jo. Tady na to radši asi prdím. A ne, tam už to je. Teda fakt, že když se člověk kus popojde. Neoklepej se na dálku. Neoklepej se, prosím. Když se fakt člověk popojde, tak tamhle fakt může mít fakt private beach, no. Docela super jako místo. Tady to samý. Zjistíme, vole, že maják je zavřený, nedá se tam vůbec nějak dostat. A může mít zpátky, no. Myslíš, jo? No, nevím, to je kus nějakého plastu. Dali zase pěší trusu. Máme zase pěší túru. Zpátky domů chceme jít na trh, ale doufám, že nezačne pršet. Mají tady docela slušný baráčky. Opuštěný. Taky co zajímavý. Tamhle taky. Máme to ještě docela pěkný kus cesty domů. Jsme si zase dali, že jsme nejeli na motorkách. Tady vždycky povídám sám pro sebe a oni se otáčí, jestli jsem jim náhodou něco neříkal. Six and a half hours later. Má vůbec šanci něco vytáhnout, jo. Tak co? A vedlo. A má ho. Ninja zahrabán. Ne, prostě. Viděl jsi to a jak se to sevřelo až nahoře. Tam by vlezla, ne? Ty vole, tam vlezeš jak nic. No, tam máš ty výška. To ulomíš. Překliška, bo. Já ti věřím, hele, teď jde na Chobotnici. Jo, docela. No a jestli tohle nevyjde, tak už nevyjde nic, vole, že jo. To se prostě prdeli, vole. Prostě musíš, to je, vole, prostě tahač prachu tohle z toho. Tohle mi podržte.
Jezdím. No, držám. Honem, honem. Správný mok. Máme. Nemáme, ty vole, alkohol v jiného typu. Stojím zrovna u kanálu, ještě to nevidí, pěkně smrdí. Tak popojedem. Šlapem, já nevím. Spíš vypíská to auto, vole. On musí taky parkovat, tak mu zaberem místo, vole. Tak pojď ty kokobelo. Birung and tady let's máš go. Svůj. Žej, co nejrychlejš. Šlápnem do toho. Turbo diesel. Turbo diesel. Neblbněte, vole. Ty vole, dávám nohy pryč, jsem na vás. Pokud to na facka. Přednost prava. Čau. Presto! Pohni s tou Laudinou! Ještě šest. Nemůžu, vole. Ještě jsem nikdy nejel po silnici a nechlastal při tom víno. To je servis, já co? Já taky většinou chlastám při tím, vole. Bábo, uhni. Bábo, uhni. Bábo zase. Bába uhnila. Jedem, vole. Ale teď jedeme přímo do toho, vole, no, jak se tomu říká. Ale bacha na ty sloupy. Atencione! Atencione! Brzdí, vole. To byla zkouška brzd. Čokobelo, čokobelo. Čokobelo. Čokobelo kozíno. Tyma, tady jsme na... Ale tady se dá? Tam je obrubník, nebo ne? No, je tam. Nechci jít. Ty vole, varuj, chod. Tak víš jak, ne? Pravá, pravá tři. Pravá jedna. Nejdem tam, že nejdem, tam zapadnem, ty vole. Jdem tady. Tady já myslím, že na druhou stranu. A nebo na druhou stranu? Na druhou stranu. Tak to vezme na druhou stranu, takhle. Počkej, já chci ještě vidět kokobelo. Takhle, a teď. Takhle vlevo a šlapat, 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 šlapat. A musíme doprava, doprava. A teď tady doprava. Na rovně, vole. Doprava, vole. Trošku offroad, víš jak. Taky zaplikej, vole. Mej, mej. Ty vole. Čumte na cestu, hele, ty ženský do p***a. Jedno zprava. Ale jsme zajeli do toho. Hej, si jdem ty schody. Já bych to zkusil, teď to zkusíme, ale já si vystoupím. Ale nikomu to neříkej, vole. Mík, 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 mík. Turbo diesel. A teď tam někdo vyjede proti nám. Alarm, alarm. Počkej, já padám, vole. Tete, padám. Tady to nejde, tak jdem tamhle. Já bych to rád stočil, vole. Manžáre. Jsme si zase jednou dali. Ty vole, tam je konec. Robi! Začíná noc! Hej, cigán, řekni. Řekni lokomotiva. Lokomotiva? Ty more, taky lehký slovo okolo komína. Hej, guva makaj, vole. Presto, presto. Prosciutto, pomodoro. Hello. Ciao. Hele, Luco, nepřipomeň, já ti tam je ta zatáčka něco? Ty vole. To je ta zatáčka, co? Ano. Nejsem si jistý, jestli mi jedna ruka stačí. Dobrý, tak pomalíme. Tak přestaň, vole, zatáčet. Přestaň zatáčet, jedem. Kytni se. A co se mám tady s tobou? Docela jsem, minule jsem řídil taky a docela slušně jsem ji vybral. Ale jeli jsme po dvou kolech. Turbo diesel. Ta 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 ta
doleva. To já jdu, jo. Jak se tam lámou, ne, ty moždrlo. Tam je nějaká rýza, ne? Pojď, jedem tam, vole, uděláme tam bordel. Tak tady doleva, jo? Vlastně. Ježko, jo, oči, vole. Tak jo. Ne. Turn left! Už vejkne, bacha, přednost prava, dobrý. Tam dojedem. Dobrý, žijeme. Konec, jdem pozdě. Čau. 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 Finito? Kome, bo jedem tam. Ne. Nebylo disco, disco. Čau. Čau. How are you? Single party? Disco party, disco, disco. Disco restaurant. O, oh, disco, disco! Loza. Loza. Finito. Finito. Endes. Another disco. Here, another disco. Restaurant. Restaurant disco. Come and eat. Čau. Jirko, prosím. Čau, jdem zatáčit, vole. Pryč, jdem, vole. Jak to brzy? Zdáš se to toč. To nevědem, jo. Já nemůžu couvat. Tohle je ruční couvačka, vole. Teď jde zapadem do písku. Tak jeď, já nastoupím cestou. See you another year. Čau. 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 Grazie. Brzdí. Tam je písek, vole. Ne, není. už šlapu. Jdeme. Bye bye. Nějaká půl party, ne, dokonce. Tam všichni sedějí na sedačkách, ty vole. Nuda Brně, vole. Čau! Haló! Haló! Nazdar! Co, umíš to vyzabrzdit potom? Ne, ty vole! To je koš? Ne, to není koš. A tu náme sem. Ty vole, vůbec mi nepřijde, že by to měla být hoďka, ty vole. Jo no. Utekla jak viď, že jo, jsem vám zařídil zábavu. 10 minut, jo. To se teda zařídil. To bude nuda, vole. Píčo. Já jsem to neřekl. To... Čau! No, vidíš, že je to nuda. Je to nuda, no. Ty ještě nás byl, ty vole. Máš taky cíte. Černá hubo. A je! Ještě přečíme lejtka, už za náma běží, už běží, už běží. Viděl ty kytráku? Už dobrý, vole. Nechce se mu běžet. Tady nemůžeme, vole. Bude to klub to, k***a. Hele, podívej se na to auto, jo, tady nemůžeme. Tady jednosměrka, tam na auto, nasrá to. Vycinkej ho, vole. Trafiko limito, vole. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Oh. Hello. Ale jakhle to bude, tak my musíme ale doleva, vole. Objíždíme. Objíždíme. Bacha, mamíno. Mamíno. Haló. Hele, tady zase trsaj. Disco. Čau, Italiano. No vidíš, jak si tady projíždíme uličku. Zaplatit si to na 4 hodiny, ty vole. A tady, vole, dostaneme přes držku od všech, vole. Bambino. Čau. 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 Pizza, presto. Give me some. Hungry Czechiano, no money. A tady už není taková sranda, no. Tak to otač. Ty vole, jsme na hlavní. Takže bylo sranda, ty vole, odsaď až do Mladý Boleslav. Do Mladý Boleslav, kolik je? 23, ty vole. Dostáváme ještě o hodinu, vole.